Servus a vítejte. Upřímně řečeno, na to bych v životě nepřišel. Tohle bude nejspíš pospojovaný video, protože musím projít pár věcí, nebo pár oblastí. Dostat se někam, teď nevím přesně, tady to bylo až, takže jdi do prdele, tady někde myslím. Ne, tak to nebylo ono. Nevadí. Tady někde se dostat tam. A získat vlastně nějaký konkrétní duše potřebuji, nebo získat prostě konkrétní věci, abych vůbec, nebo aby ten Vendrick něco vůbec dělal. Takže, jděte do prdele, to je ono, tak. Jděte do prdele, tak. Tamhle to je. Jdi, to hajzlu. Do prčic, nepadej. Tady někde to bylo, ne? Do prdele. Tady někde jsem přece předtím spadl. Jubí, zachycem se tam na pár vteřinek. Ty vole, tak tohle fix, ty piču. Já vím, že jsem tam někde... OK, jdeme, to je jedno, teď konce, hele, ztratil jsem spoustu těch, jak se to jmenuje, jednak teda spoustu životů. Hajzle. Tak. A to někde tady, ty vole. To říkám, tamhle. A mě to nezajímá. Ty vole, já se nemůžu ani otočit, kurva, vutu. V klidu. Piči, vole. No nic, v každém případě, hele, já si dám ještě tak dva pokusy, pak to mrdám a jdu se fakt podívat. Já jsem se měl možná podívat konkrétně na to místečko, kde to má být, vole, kde mám fakt jako seskočit, protože... No píči. No, tu nulu si vem, to je důležitý. Tamhle bych měl... Uhni, babo. Hej, není to? To je blbost. Mrdat! Tak, teď už snad možná vím. Jo, ono to není úplně ideální. No, to mě nezajímá, vole, já potřebuji jenom se skákat dolů. Tak, bylo to teda až do prdele u ní! Bylo to teda tady někde. Ne, tady už je to moc daleko. Tady. Uhni. Takhle. Jo, tady to je ono. Otevřít? Můžu to otevřít? Nemůžu, mám zamčenou, vole, do prdele. Ale nevadí. No, možná jsem si měl vzít ty volety. Možná jsem si měl vzít nějaký světýlko, i když... Já mám tady... Co to bylo? Ohnivýho motýlka, tak zapálíme, jasný, zapal to, vole. Tak, hotovo, tak, já teďkonc musím, ty vole, tohle bude debilní. Já teďkonc musím tady, tak, teďko zase, teď ale tady jsem byl? Teď tady jsem byl nebo nebyl? Jdi do prdele, vole, nějaký vymrdaný duch ještě, ty píčo. Mrdám, vole, se ještě čuráčku. Počkej, tak to si vezmem. OK. Do prdele, no tak to je pěkně v prdeli! Duchu, ty sračko! Počkat, vezmem si tohle. Tak. Co pak máme tady? Tak, tohle je nějaká skamenělá dračí kost, pán prstenů obrů, vole, nevím. Aha, já nemám. Tak dík, ty vole, tak to dáme tam, takhle, vole. Co ten, vole, blbej, vole, ten duch, vole, kde je ten píča, vole? Ale tady je to asi úplně jedno, protože ty sračko, vole, už umři. Jdi do prdele, debile, díky. Tak. OK, kámo.
Do prčic, zalez tam. Zalez tam. Ty debile! OK. No tak. Dobrý. Duše obra. Super! Máme hotovo. Jak se odsud teďko dostanu, ty vole? To by mě taky zajímalo, vole. Duše obra. Co jsem dostal ještě? Nějaký klíček nebo něco? Ani kurva ono, vole. Tak, máme teda duši obra. Tak, tady odsud jsem při... Hele. To prčit, kam mě... počkej, to prč... Kam mě to veze, ty vole? Tady jsem asi možná taky byl. Ale já potřebuji nějaký vole, ten ohýnek, vole, abych se dostal... Ty sráči! Čumíš co? Hajzle. A čumíš co, kreténe? Když nemůžeš nic dělat, vole, blbečku. Ha idiote. To je nářez, to je nářez. Jak se ti to líbí, ty sráči, vole? Jak se ti to líbí, ty sráči? Ha? Čumíš co, blbečku? Zasranej, vole. Chcípáku. Akorát, že já nemám už nic, ty vole. No nic, hele, gejzírem tě sejmem. Možná jsem tě měl trefit, ty vole, nejdřív. To prdele, vole. No nic, hele, jdeme na něj. Jdeme na něj. Piču si! Haha, dupr! Počkat, počkej! Ty vole, kde to je, kurva? Kudy pryč? To mě nezajímá. Jo, tady to je ten? Jo, tak já musím zase na druhou stranu. Ale víte co, kreténi, jděte do prdele. Já s váma nechci bojovat, já chci pryč! No nic. Hele, vypadni. Čumíš to? Ty sračku! Jdi do prdele, seru na tebe. Vypadni, jdeme nahoru. Jdi do... Jo, tam budou zase ty červy, vole. Já nechci přijít o 10 000 duší, jako 10 000 je docela dost. Vypadni, uhni, kreténe, červí bíču! Zalez! Díky! A do prdele. Díky, vypadni! Ne, já potřebuju napít. Napí se, ty debile! Dobrý, v cajku. Super. Tak, máme 10 000 dušiček. A... Teďkon, jestli si správně pamatuju, další duše by měla být toho draka, co jsem... Do prčic! Kurva, kde je ten posranej, vole, vchod do těch vymr... Hej, děláte si ze mě srandu. Počkej. Já už nemám nic, ty vole. Dobrý. Jo, tady, aha, já jsem to přeběh. Až moc jsem byl nervózní. No, tak. Další duše by měla být tady. Nebo tady by mělo být další něco. Takže zkusíme to rovnou. Protože nebudem tady zbytečně moc vymýšlet. Tak, jestli si správně pamatuju, tak bych se měl... Ty vole! Nebo to není ono? Prdele! To bylo tady, ty vole, někde, ne? To bylo tady u té rozbořené píčoviny. A já jsem měl... Paní! No, tam nic neprodá, vole. Já jsem měl jít... Ale do prdele. Můžeš, ty vole, může to fungovat. Děkuju. No tak nic. Tak jdem zase do prdele. Nebo zase to jdem přerušit. Protože je potřeba se podívat kam dál. Zvláštní. Ale do prči, co jsem nechtěl. Tady musí něco být. Tady byla ta zkratka, vole. To je divný. To je fakt divný. No, tam musíme prostě nějak zaběhnout. Jo, to by šlo. Ty vole, běž do hajzlu. On poběží nahoru, co? To je idiot.
Víš co, kreténe, posral jsi to. No, tak, tady teďkonc. Jdi do prdele, kreténe, a do prčic, ty seš idiot. Ty seš idiot. To stejně nefunguje, ty vole. Já se potřebuji dostat, ty vole. Prčic! Kurva, jak to tady funguje do píči? Já se potřebuji dostat zpátky. Počkej, kámo, počkej. Já si myslím, že asi nemáte šanci, ne, kreténi? Ty sračko. No, vydá. Tak, zápalná bomba, to mi je k hovnu. No, možná, že ne úplně k hovnu, ale... Jakým způsobem se zase dostanu ven, ty vole? Ty debile, vole, jdi do hajzlu, kreténe, vole. No tudy jsem ale přišel, ty vole, do pí... Ne, to není ono, do prdele. Jdi do hajzlu, vole, debile. No, tak si nakašli, vole, blbečku. Já potřebuji se dostat nějakým způsobem. Ty vole, jak to tady, kurva, do píči funguje. Jak jsem se dostal... Ty vole, to není možný. No nic, já bych si to asi měl, ty vole, ověřit. Počkat, počkat, počkat. Jo, tak. Ne. Jo, tam už vím. Ne, nevím. Já už jsem tam byl, ty vole, ale... Já fakt nevím, kudy, ty vole. Protože tohle je zase... Tohle je zase to, kde jsem byl, ty vole. Jděte do prdele, kreténi, ty vole, já se potřebuji dostat. To snad není možný, vole. Já se tam prostě nedostanu. Počkat, moment, ale hovno, vole, já jdu zase k tý bábě, vole. Vyleze mě, jdi do prdele, kreténe, mě bejt, píčo, vole, nemám na tebe nervy, vole, debile, vole. Tak, já potřebuju... Tady... Cestování... Tady by to mělo. To je taky blbost, ale. Ty vole, já tohle, ty vole, tohle bude tak zmatená epizoda, vole, že bych se z toho, vole, vážně posral. Ale... Jo, tohle bude, kurva, zmatená epizoda. Tohle bude hodně zmatený. No, v každém případě... Tady! Ale do prdela jsem to chtěl prozkoumat, vole. Nechci zved... Jo, prozkoumat. Obr odpočívá v pokoji, aha. Dobrý, tak tohle jsem měl, takže já potřebuju... Já potřebuju semhle. Takže tamhle je to úplně někam jinam, vole. Logicky, že jo. Jo, kostry, vole, můžete jít do prdele, děkuju. Ty, kde je tady nějaký? Jo, tady jsou dveře nějaký. OK, ale tohle úplně... Jo, tohle bude... Ty vole, se z toho poseru, vole, já se zase doběhl úplně někam, kam jsem nechtěl, ty píčo. Hej, ty vole... Nebo tohle je... Ne. Já se fakt omlouvám, ale jo, konečně, no, to je to, co potřebuju. To je to, co jsem hledal. Tady, to je ono, to je to, co jsem hledal. Tak. Hej, nechte toho, vole, stroma, vole, kreténi. Hej, troufáš si na někoho? Troufáš si na někoho, komu nikdy nebyl dan? Tak. Ale jdi do prdele, kámo. Ty kreténe! Tyhle to jsou idioti, jděte do prdele. Díky! Jdi do prdele. Kreténe! Hej, stačí mu dát přes držku a je v prdeli. Díky! Hovado. Tak. Prozkoumat. Dobrý. Dostali jsme se, kurva, zase dál. Super! Super, ty vole!
Tak, teďko teda nevím, co tady bude, co mě tady čeká. Ale jo, další vzpomínky, tak, co to? Jo, v cajku, vole, v cajku, jdeme. Oh, co? No tak, ale... What are you doing here? To nevím. You are not one of our soldiers, and I don't take you for a mercenary. Whoever you are, this is no battle to involve yourself in. Whether you are guided by bravery or brashness, this is no place for you. To se ještě uvidí, blázne, bláznivý. Tak, můžu vypadnout, děkuju. Tak, OK, otevřem. Tak, tady si počíháme. Ty vole, mohlo by to... Co? Do prdele. A OK, tohle. Tak, to bylo překvapivě rychlý. Ohnivé semínko. To asi nebude úplně celý. Asi nebude úplně... A do prdele. OK. OK, počkat, já potřebuji tohohle toho. No tak. Tadyhle by mohlo být v pohodě. Tak, šup. Dobrý, máme. Nevím, netuším, neznám. Ty vole, to tady nic není. Jako, dejte mi něco. Chci tohohle velkýho, ty vole, můžu označit tohohle velkýho. No. Vy kreteni! Zasraný čuráci, veseru na vás, vol. Jo, díky, čura. Tak to si děláš prdelné. To si děláš prdel. Vypadni, kreténe. Ty debile! Zatracený idiote. Tohle není bitva pro mě. OK, když myslíš, já si počkám. Já si počkám, kámo. Ty, jak jsem na tom? No. Dáme si. No tak. Taky kokot, ty vole. To bylo do prdele. To bylo! Ty debile! Zasranej, kundo! Dělej! Vy jste čuráci, vole. Teď abych se tam zase, ty vole, tisíckrát dostal. Ty píči, ty vole! OK, mrdám na to. Hele, tohle to zvládnem. Tohle to nějakým způsobem musím zvládnout. Pak ještě mě čeká jedna, myslím si, a tu poslední, to je z té poslední vzpomínky. Tak. Takže, nevím teda... Aha, super, díky. Takže uvidíme. Já vím, že by se tam mohlo dát asi dojít rychlejš a pohodlnějš, ale... Já fakt nevím kudy, já jsem jako se svojí orientací, ty vole, jsem úplně v píči. Takže prosím, nehaňte mě. Prostě já vím, jak na tom jsem s orientací, takže buďte v klidu. To bylo, jo, jasný, tady. Potřebuji dostat ještě... Jo, dobrý, už nějakým způsobem, hele, dáme. Dobrý, jo, tohleto, to je to, co potřebuju. Tohle je to, co potřebuju. Tohle je to, co potřebuju. Uhni, píču si, díky. Díky, kreténe, vypadni, díky. Zkusíme tady velký, hele, šup, seš prdeli. Šup, seš prdeli, kámo. Ty vole, jdi do hajzlu, ty čuráku! Tak můžeš se zmotnit, ty píčo vyjebaná. A na tebe seru, kundo. Jdi do prdele, čuráku, vypadni, proskoumat, vole, proskoumat! Zmrdaná, kundo! Já se poseru, vole. Já se fakt poseru z tohohle toho, ty vole. Tady ale to není. Tudy jsem přišel. Jdi do prdele, vole, mě to nezajímá, kurva, do píči. Zmrdený duch, ty vole, do prdele. Proč se tady objevuje taková kunda, vole?
Můžu to prozkoumat, do píči. Můžeš to prozkoumat, ty kreténe? Ne, nemůže, vole. Jseš čurák, vole, vyjebaná, vole. Ty zmrde, skurvenej, vole, jdi do prdele. Jdi do píči, vole, já to mrdám, ale já se zase ozvu, až budu tam. Už to mám, něco mě napadlo. Houdu! Dobrý, tak, tady měla být ta zkratka. Já jsem si od toho mamrda, počkat, vybavení, takže pojď sem, výbušná něco, kde mám tu výbušnou bombu, píči, vole, tady je něco, výbušná. Explozi, počkat, zápalná, černá zápalná. Nějaká výbušná, vole, by tady měla být. Jebat, vole, jdeme do tohohle. Tady to je standardní zápalná bomba. No tak. Takže jedem. Hoď to. Ty vole. Jak to, že to nefunguje do píči? Tak dík, ty vole. No, tak to jdu zase obejít do píči. Počkat, ještě jedno, můžu zkusit. Můžu zkusit ještě tuhle velkou zápalnou, vole, pojď sem. Tuhle tu, černá zápalná bomba. Tak. Ale do... To je jedno, vole. Funguje to. Co to... Kurva, bábo, vole. Moment, já jsem idiot. Počkat, já jsem idiot. Moment, já mám ty vole tady naladění kouzel, ale dáme rovnou to první a tady velká ohnivá koule. Tak, jdeme na to. Tak, šup. Tak, a jdem. No to nefunguje, ty vole. Do píči, tady má být zkratka, kurva. Vymrdám, ty skurvený. Chcete další důvod, že jsem idiot? Já vím, že jsem jich dal miliardy, ale jeden navíc nikdy nezaškodí. Přesně tak, jsem tady u té báby, u tohohle ohníčku. Stačí sjet dolů. Uíí. Tady. A jsem úplně na stejném místě, jako jsem byl, když jsem obíhal celou tu mapu od toho třetího ohniště. To je neskutečný, jaký jsem idiot, ale nechme to bejt. Nechme to bejt, nemá to smysl řešit. Tak, velký duševní. Ale máme... Máte, co jste chtěli, sračky. OK. Vypadni, blbečku, díky. Díky, žádný vyprc... Cípni, blbečku, díky. Tak, žádný vyprcanej duch se tady neobjeví, doufám, vole. Dobrý, to jsme viděli, nebo neviděli, no viděli možná, vole, jebat, vole, jdeme na to. Tak, tohle není válka pro tebe, blablabla, keci, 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 vypadni, dobrý, to jsme slyšeli. Vamara, vzpomínky Vamara, dobrý, tak pojď Vamaro. Nebo Vamare, ty vole, není tady někde? I am whoever you are, I forgive your trespass, but leave this place immediately. Nemůžu, kámo. Just mention my name and no man will challenge your exit. And even if you don't, by now, my men have not the will to resist. OK. Já jim pomůžu. Kurva, můžeš? Já ses nějak bugnul, ne, kámo? Ale tohle není Book Souls, vole, tohle je Dark Souls, kámo, vypadni. Díky, dobrý. Tak, tamhle teda nemáme nic, tady bysme... Oh. On sem nemůže. Může! To je kokot, on sem může, no dobrý, ale je to zbabělej kokot. Dobrý. Tak, paráda. OK, do prčic, ty vole, ty kreténe. Ale jedna, to prčic já už nemám. OK, tak tady budou stačit tři, vole, vypadni, nepřibližuj se, blbečku, díky. Tak, zkusíme, nebo musíme tohleto projít prostě, no.
Ale já vás nechám, ať se tam pomlátíte, vole. Nebudu tady řešit píčoviny, vole, protože, vole, jste stejně banda kreténů, vole. Jeden se pere s druhým, ale jakmile tam přijdu já, tak všichni jdou na mě, vole, debilové, vole. To bych se posral, vole. No ale tak ho zapte, vole, oni tam přijdou, hele, to je docela dobrý, ty vole, to je docela dobrá podívaná. Docela dobrá podívaná, ale ty pičo. No, dobrý, přišel, ty vole, na pomoc. Ještě zařve, ty vole, zařvi si, jo, jasný, vole, zmaťte je. A proč jdeš na mě, ty kreténe, vyjebanej? Ty debile, vole, hele. Prdele, vole, proč jsem to nestihl? Kurva, do prd... Jděte do hajzlu, čuráci, zasraný. Proč jsi... Co to, kurva... Okej. Hele, budu muset tohle. Velký úlomek, super, nevadí, hele. Kámo! Kámo, prosím! O to chce, nebo víš co, běž do prdele, díky. Tak, jak to uděláme? Dotknout se kaluže. Ještě do prdele. Ty kreténe, jak jsme ho trefit, ty blbečku. Hele, víte co? Dáme to takhle. Šup, pět a jdeme na něj. Tak pojď, srabíku. Proč mi dvě zmizely? Ha, blbečku. Tak, OK. Tak, jedem. Jedem. Tohle není dobrý. Počkat, já to udělám takhle. Tak, pojď, blbečku. OK. Jak jsem na tom? Já mám, tyva, nemám to, vole. Jo, mám tenhle ještě kouzlo. Aha. No tak. Hele, víš co? Jedna. A druhá. A do prdele. To je kokot. Prdele, ty kráso. Se mu úplně nechce. Víš co, vole. Nakašli si, blbečku. Díky. Já bych měl ale tady něco získat, ne? Prdele, tady bych měl jak nějakou duši, ty vole. A ty kundy. Ještě tady toho mám mrda. Já nemám, OK, ale budeš muset umřít, kámo. Sorry, vole. Co děláš, srandu, ne? Se stenčila. Do prdele. Něco skamenělého. Ty vole, to si strašte někam, vole, něco skamenělého, vole. Já už nemám žádný ty. Jo, počkat. Počkat. Tady vylíz nahoru. Rychle, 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 rychle. Já úplně nevím, jestli. Ne, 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 ne. Ty vole, nevím, jestli to mám do prdele. Ty vole, protože jsem... A do prdele. OK, tak vezmeme tohle. Čekat, zkusíme takhle. Nechte ho bejt, vole, toho stroma, ty vole. Tak, já to zkusím ještě jednou. Počkat, napijem se, já to zkusím ještě jednou, protože vůbec nevím. Hej! Dobrý, tak. A teď fakt nevím, ty vole, jestli mi to něco dalo nebo nedalo, ty vole, do prdele. Tak jedem, hele, teď by už mohli být v cajku, nebo teď by už mohli být mrtví, ne? I když tam se to pořád jako mele, to si myslím, že nebudou mrtví úplně. Ty seš kokot, vole! Jsi až prdel, ne, čuráčku? Jsi až prdel, ne? Aha, tak dík, ty vole. Úplně nevím, jestli mi to něco dalo, nebo ne? Zvláštní. Ale co kdybych to jenom proběh prostě? Co kdybych to zkrátka jenom prostě proběh? Hele, napijem se. A jdeme. OK, vypadni. Díky, tak tady teda vypadá to, že nic není. Hele, kreténi, běžte do prdele, mám mrdí, vole, jo.
Já na vás seru, debilové, vole. Já na vás kurva seru, vole, debilové. Uhni, do prdele, uhni! Nemám čas, kreténe, nemám čas, kreténe, díky. OK. To, tady. Tady by to mělo být, protože... Jak to, že... Jako ještě dál. Jo, aha, tak já musím nejspíš... Jo, aha, já musím tady, vole. Jo, tohodle musím asi sejmout. Duševní velemeč. Nejedno. Do prdele, vole. Tohle možná bude ono. Tohle možná bude ono. Tak. Ale hovno, ne, ne! Ty seš čurák, ty vole, jo, prdele, debile. Tak, víš co, kámo? Zkusíme to? Nevím, jestli to fungovalo. Ale třeba, jo. Prdele, to jsou tak skurvený kouzla, ty vole, oni se... Tak, ale můžeš... Můžeš do něj uhodit, vole, děkuju. Doprčič, on není mrtvej! To je kokot! Dobrý. Tak. A doufám, že... Duše obrá. Super! Super, super, super! Tak. Díky, kreténi. Já potřebuji zase zpátky do prdele, vole. Jak to tady vymyslíme? Tady, jasný, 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 jasný. Uhni, uhni! No, já si myslím, že už tady to vidět nepotřebujete, takže já to tady zase přeskočím a uvidíme se zase u poslední dušičky, protože tu jednu, jak jsem řekl, mám. Takže zase za chviličku, za chvililililičku, za vteřinku. No, tak jsem nemusel nikam cestovat, jenom vám teda ukážu, jestli si teda správně pamatuju, jakým způsobem, počkat, máme všechno, o, máme všechno. A tady, ne nahoru, tak tady do těch dvířek, přesně tak, přesně tak, bude tady někdo, já bych řekl, že ne, i když, nikdy nevíš, ty vole, já nevím, jak jsem tady vymlátil, ty vole, předtím. Ne, dobrý, to je přesně ono. Super. Tak, tady teda bychom měli najít nějakýho... Ale... Zatracený sud! Nebude tady se valet! Dobrý, hotovo, vyřešeno. Problém vyřešen. Tak, tady máme tady nějaký obchodní. Zase ty mrtky zasraný, vole, nesvrte mi, ty vole. Děkuju. Tak. Super. Tak, pokecáme. Well, we meet again. What are you doing here? Video návod. Fate just won't let us stay apart, will she? Aha. See, the old sword's caught your attention. Well, you've a good eye then. That has been in my family for generations. To. They say. It is crafted with moonlight, and we all know what that means. It wards off evil. Vážně? And I wouldn't trade her for all the riches in the world. It is said that no man has ever teased out the sword's true power. But in the right hands. Thank you. I see you've taken a liking to the sword. Well, I applaud you, for you've a sharp eye. But this is one sword, pal, I wouldn't be giving up. Okay. If you still insist on having it, then you will have to pry it from my cold hands. Okay. Vypadá to, že ho asi nevypáčím, kámo. Dopr... Já jsem chtěl sebrat, no to jednou, vole, mrdám to. Tak, dáme teda... No, myslím si, že tohle by mělo být poslední.
ale jako říkám, tohle by mě fakt jako v životě nenapadlo, že musím projít všechny tyhle ty stromy, takže teďko ale vzpomínky. OK, sice nevím, co mám dělat. A kam mám jít? Musím nahoru. Nebrmni! Víš co, kreté, ne? Jdi do prdele. Ty vole, vy jste normálně idi... Co to kurva do píči bylo, vole? Já myslel, že to jsou... OK, v klidu. V klidu, nic jako... Proč ne, ale že jo? OK, v klidu. Hlavně v klidu, kámo. Tak, jdeme teda do další vzpomínky, nebo do té vzpomínky. Já teda potřebuji najít ten poslední... Hele, ještě v této epizodě bych zkusil toho bose posledního, ne posledního, předposledního, to znamená toho Vendrika. Zatím mamrdem, co jsem ho zkoušel asi, ne, co jsem ho zabil na 31. pokus. Takže po tomhle tom zkusíme ještě tohle. Já teda tohle potřebuju. OK, nevadí. Sice, jak říkám, ale jebat, vypadni, kreténe, díky. Tak, naserte si, děkuju. Tak, 180, dobrý, mrda, to jsme viděli. Tak, jdem. Tak, kouknem teda, ty vole, to, že tam jsou dvě možné cesty, nějaká píčovina, ne? Tady máme jednu cestu. Tak, když už jsem tady, tak se tady kouknem, porozhlídnem. Do prdele, ty kreténe, jdi do hajzlu. Ty debile, vole, jak to, že ho neoznačíš, ty kretén? Ty seš taky čurin, vole. Jdi do prdele, debile. Víš co? Ale... Díky. Co to? Děláš si ze mě prdel, debile. Neděláš si ze mě srandu. Neděláš si ze mě srandu. A přitom... Ze všech, který hrajou Dark Souls. Pojď sem! Dobrý, v cajku. Já nevím, jestli mám jít tudy. Já se zbugnul, vole, kámo. Zase. Hele, odtud se... ne. No, to je jedno. Hele, vypadni. Vezmem tohle. Duše slavného hrdiny, duševní nádoba. OK. Já možná... Dupí! Vy jste kreténi! Jo, super, ty vole, s tímhletím se bude hezky... Ty vole, kde mám hledat nějaký ty? Já potřebuji nějakou duši, ty vole. Ty kreténi! Ty debile, vole! Ale do prdele. Ty debile, vole, zasranej. Tak. Vezmeme dva loky, kámo. Tak. Vodlá soumračná bylina, super. Hej, kámo! Musím za tebou nějak doběhnout, ty vole, ale jak, kurva? Mě ty kundy prostě nedovolí, vole. Dobrý. Mě ty kundy nedovolí prostě k tobě doběhnout, vole. Dobrý. Ty seš čurin, vole. Tak si naser, vole, blbečku. Tak, díky. OK, tohle to bude asi... Počkat, prozkoumat. Duše obra. Tak, možná, že to takhle je všechno.
Máme teda duši obrá. Seru na vás, vole. Hele, víte co? Naserte si, kreténi. Tak, a počkat, zkusíme. Do prdele, já se to... Křičil jsem to, kát! No, uvidíme. Zkusíme to. Já myslel, že... Já musím fakt asi zabít tam toho. Nevadí. Kolik mám dušiček? 6000. Já nevím, jestli jako... Jestli prostě musím zabít všechny. Jak to tady je teď konc? Jak to tady vypadá? Do prdele! Peténe! Ti do prdele. Díky, kámo. Tak, a víš co? Vy se tady pobíte, vole. Já mám práci. Mám práci. Ty kreténe. Vyhbanej. OK, jak říkám, já mám práci, čuráci. Jděte do prdele. Tak. Hou, proskoumej ho. Vypadni, jdeme do prdele. Zkusíme. Ty vole, kde to je zase to prčic, protože může být tady něco, ty vole, jinýho. OK. Velký, těžký. Víš co, srmarade. Dobrý. Tak. Tak, a teď se jdem podívat teda, jestli to půjde. Jestli to půjde. Počkat, tady bych se někam dostal do prdele, takže to ne. Jdeme zpátky. A jdeme se podívat, jestli teda půjde. I když nevím, ty vole, jestli... Jako s těmadle... I když tady ty asi, to je v pohodě, vole. Tak. Zkusíme ho. Zkusíme, jestli toho Vendrika můžeme začít, nebo jestli s Vendrikem můžeme začít boss fight. A pokud jo, tak mám znova v podstatě co dělat a znova budu mít co na práci tady v té hře. Pak teda ještě ty dva boss fighty. Doprčic, kde jsem? Jo, aha, ještě dál. Dobrý, tady je ten žebřík. Ještě teda dva boss fighty, nebo respektive tři s Vendrikem v tuhle chvíli. Tak a zkusíme to. Cestování? Tak, jste zvědaví taky jako já? Jestli se konečně ty vole jako něco bude dít a nebudu ho mlátit jen tak jako aby se neřeklo. Ale ty vole, tohle bych fakt jako neřekl ty vole, že bych fakt jako nevěděl, no to bych nepřišel. No, naštěstí, jak říkám, ty existují hráči, který prostě tu hru prostě ovládají neskutečným způsobem, mistrně. Já jsem to teda v podstatě, dá se říct, úplně ochcal, což jako v podstatě je můj styl hraní. Ochcat, co se dá, ale prostě hold, tak to občas chodí, no, že někdo to umí a někdo to sere a ochcává, takže uhněte, kreténi. Proč to jednou ty vole? Čuráci, zasraný. Díky, kreténi. Tak, uvidíme. Ale já jdu stejně jenom zkusit. Ty vole, tam budu se stejně chodit jako kokot ty vole pořád tady tu cestu. No, nevadí. Tak, jdem se napít. Kolik jich máme? 7 lahviček. OK. Tak, máme teda... Jeden duševní... Jo, dobrý, v pohodě. V pohodě. Tak. Já stejně nebudu úplně mlátit. A do prdele. Dobrý, v klidu. Tak. Zkusíme, jestli to funguje. Protože jestli to nefunguje, tak jste mě teda pěkně nasrali, vole. Pardon. Tak pojď, blbečku. Do prčic. Tak pojď, kámo. Nefunguje to. Nefunguje to! Děláš si prdel! Děláš si ze mě srandu. Ty vole, můžeš něco kurva dělat, ty pí... Moment. Zkusíme si tady pokecat s tím? Si třeba řekne něco jiného.
jestli třeba jako, nebo jestli fakt jako mám, nebo co mám dělat. Ty kreténe! Debilní! No, a to je super, vole. Takže jsme stejně v prdeli, vole. Vždyť jsem to udělal přesně podle toho návodu do píči. Víš co, kámo, já do tebe zkusím namrdat to nejtěžší, vole, co mám, píču si. A nic se nestalo, vole, děláš si prdel. Ty vole, jdi do prdele. Teď jsem to udělal přesně tak, jak... No tak, ale běž... Kurva... Dobr... No teď najednou, co? Ty sračku! Zasran... Co si děláš prdel, vole? To si děláš prdel, vole? Kokot, vole! Dopí... Zmetku jeden, vypr... No nic, hele. Teďkonc by to mělo být... tak, jak si myslím, že to bude. To znamená, že až tam přijdu, tak tam bude mlha, do který já vstoupím. V tom případě budu mít všechny kouzlíčka, vole. Nikdo, vole, tady nebude vymýšlet, vole, píčoviny. Takže duševní gejzírek, vole. Dáme tam na tebe duševní gejzírek, vole. Píču si zasranej. A půjdeš do prdele, ty smrade, vole. Tak, zkusím ho sejmout na poprvý, nebo na poprvý, vole, jako na poprvý, no, v podstatě, protože hele, tohle prostě nemůžete tohle brát za pokus, jo, to je... Můžeš vypadnout? Děkuju. Kreténe, díky. Tak, hele, mrdám na to zatím. Tak, zkusíme, hele, zkusíme jeden, dva, tři pokusy, uvidím, nebo takhle, uvidím, jak mi bude tenhle ten první pokus a podle toho bychom se rozhodli, jestli zkusíme další nebo ne, ale... Jak říkám, dáme mu tam duševní gejzírek, protože ty vole, jako na to kurva nemá, vole, na to kurva nemá, vole, aby to vykryl, aby se s tím vypořádal, vole, pičus. Vypadni, přesně tak, vole, a dobrý, dušičky jsou předtím, no tak to je skvělý, no tak to je kurva skvělý, tak, paráda, takhle, hele, jak říkám, zkusíme to, uvidíme, jak to s ním půjde. Uvidíme, jak to s ním půjde. To je kokot! Ty vole, to si děláš prdel! To si cipuču! Ty vole, ty seš kokot, vole, střílej, pičo, střílej, střílej, střílej! Cože?! To si děláš prdel! To si děláš prdel! Já jsem mu největším kouzlem ubral 140... Ty krávo, vole. To není dobrý, vole. To vůbec není dobrý, ty vole. Tak tohle bude tuší než skopový vindalů, vole. Tohle bude, ty krávo. Hej, vole, já jsem mu dal duševním... Hej, ten duševní oštěp, ty vole, bere fakt jako hafo. Nebo jako měl by brát, že jo? Protože to je fakt jako silná zbraň. Nebo silný kouzlo, i když v mým podání, vole, vole, úplně v hovně. Dělej! Jak to, že ty vole... Ty seš zmrt, ty vole. No, nevadí. Ty vole, co to... OK. No. No. Jak to, že? No, ale to je jedno, vole. Mrdám na to. Jdeme přímo. Jdeme napřímo, vole. A do prdele. To jsou kreténi.
Tak pojďte, debilové, vole. Hovno, čumíš to, debil? Do piče, vole! No tak ale běhej, ty vole! Dobrý, v klidu, hele jo. Ale ono, 10 000, ty vole, nevím, jestli jako má smysl to nějakým způsobem řešit, protože... Do prdeci, já jsem si měl dát hlavičku. Já jsem si měl dát hlavičku. Ono mu to ubralo šep. Jako... Co? Nevím. Nevím. Já mám nejtěžší kouzlo, ty píčo, vole. Nejtěžší kouzlo, vole. Ale já už tady nic zkoušet nebudu, já to mrdám. Jediný, co udělám, je, že se... Ale do prdele. Že prostě pojedu do prdele. Moment, ne. Já si nejdřív ale vezmu... OK, vezmu si. Tak. Ale do prdele, já chci tohleto. Tak. Jako... Tohle není dobrý. Počkat. Moment. OK, já se tady rozloučím. Já si jdu pro těch 10 000, protože, počkat. Tady máme teda nějaký dušičky, duši obra. Tady máme další slavný hrdiny, takže já se jdu pro těch 10 000. Uvidíme teda, jestli se dostanu zpátky, jestli ne. Nebo kudy se dostanu zpátky, když jako asi by to šlo, když jako standardně asi přes to, že přes tu zkratku, takže v cajku. Ale jak říkám, 10 000, zkusím tím nalevlit další level. Nevím, do čeho teďko půjdu, jestli to má smysl, nebo nemá smysl, abych měl víc použití vlastně kouzel, což je v podstatě to, co v tuhle chvíli potřebuju. Proč jsem viděl? No, nevadí. Tak, já si jdu teda jenom pro pitíčko. Teda pro pitíčko. Pitíčko si dám teď konc, vole, protože nechci, aby mě zabili, debilové, vole. Ale... Dojdeme si teda pro pitíčko. A... Teda, píči, proč říkám? No, tak jako napil jsem se, no, dobrý. Dojdeme si teda pro... Tyve, tady to jsou jaký kundy, vole, zasraný. OK, jdi do prdele, kreténe, vypadni, jdu si pro 10 000 duší, kundy. Tak. A víte co, mrdám na to. Já využiju tu kost zase, protože je to prostě... I když, ono je to jedno, využijem jí, jasný. Tak, pojď. Zkusíme teda doběhnout, nebo takhle doběhnout, využít ty duše. Ale jako, co se děje tady, ty vole, tohleto není dobrý. Tohle je zatím největší, nejtěžší, nejtuší. Jo, jako ono takhle, ty dva bose, nebo ty dva vládce, obránce, nebo to je jedno. Prostě tyhle ty dva jsou jako hodně tuhý, ale dalo by se to, nebo dá se to. Ale tenhle, to je... 30 000, no tak to si píš, kámo, to si píš. Hele, takhle, ono tenhle boss je sice volitelný, jo, že jako nemusím ho zvládnout, nebo nemusím ho dát, ale tak kde pak jsme to měli, tady jsme to měli, ne, obratnost. Obrana, útok, počkat, adaptace, adaptability, jo, vezmem tohleto, počkat, jak to, ale jdi do háje. Dolů jsem to chtěl, kurva, nahoru. Tady mi to dá na 630, sice dobrý, ale na hovno. Magický bonus, já nevím, jak to funguje, to je jedno, prostě mrdám na to, bereme adaptabilitu, aby jsme teda si dali vyšší odolnost a je to. Tak, to je teda celý, co udělám, nebo poslední, co udělám, jak říkám, nebo jak jsem chtěl říct, ty dva,
ten černý a bílý jako v pohodě, nebo v pohodě, nejsou v pohodě, jo, dá se to zvládnout, ještě z té minulé epizody je mi blbě, ještě teď je mi blbě z té epizody, i když to bylo asi před hodinou nebo před dvěma, ale prostě co se stalo, nevím, nechápu a nějaký zkrat prostě, sorry, bohužel stalo se, takže musíme se s tím nějakým způsobem poradit. Ale co je tohle za bose, to je neskutečný. Jako ten gejzír, no prdele, proč jsem začal, jako ten gejzír to je prostě něco neskutečného, ale... Your visit is welcome. Jo, jasný, ale potřeboval bych... Use scrolls to unleash the power of sorceries. Jo, a mohl bys mi poradit? But the power of each scroll is reliant on that of its owner. Mhm. To je... The untrained cannot wield a scroll to its proper potential. Dík ty vole. Never forget, young pupil. There are no shortcuts to mastery. Jo, jasný. Tak dík ty vole. One day my teachings will save. No, asi ne, vole, když si mě nenaučil ani hovnu. Díky, mimochodem, já fakt nevím, protože fakt, když jsem koukal na ty videa, tak duševních gejzírů měl, já nevím, jestli dva. Ale tak jako to se dá, ale já mám jeden, že jo, to je 50%, ale těchhle těch duševních oštěpů měli asi 8, ty vole. Jak se dostanu ze 2 na 8, vole, do prdele, vole. No, v každém případě já to tady teda ukončím. Jdu přemýšlet jak na toho Vendrika, protože, jako co to bylo, ty vole. Nevím, fakt nevím, nějaký, vole, fakt jako něco prostě špatně, tak, aby jsme neměli plášť v hůlce. Tak, díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody, myslím si, že teď to bude něco jiného určitě, takže snad, aby si trošku odpočinul. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody, servus.